Jdeme na to, Jan Václavek v modrém rohu proti Marku Vysloužilovi v červeném. Poslední MMA zápas dnešního večera. Václavek v opačném gardu, pardon, Vysloužil. Tvrdý high kick. Vyčel přes kry, tak Václavek se zapotácel. Tady první klinč. Sloužil to hezky, přebírá ruce dovnitř a hezká práce ze strany Václavka. Takový se povedlo přejít do lepší pozice. Viděli jsme, že na chvíli tam svázal nohy. Jedna z technik, kterou proslavil Khabib Nurmagomedov. To je určitě pozice, kde by Václavek mohl dominovat. Kde by se mohl cítit jistější. Vysloužil, dává záda, ale nechtěl je tam nechat. Václavek je ve vrchní pozici, opět dává záda. Tady to vypadá na nasazený škrcení. A tohle je přesně ta situace, o které jsem mluvil. Pokud se Václavek bude zvedat, tak Vysloužil chytí pod pažní nohama. Václavek má výhodu, že se boj odehrává přímo přes zraky jeho trenéru, jeho rohu, že má rady hned z první ruky. A teď je v zádech Marka Vysloužila. Další pokus o rear naked choke. No, ale tady to je chycený pořádně. Teď to vypadá hodně na těsno. Tady to je chycený pořádně. A je konec. No tak to byla krásná práce ze strany Jana Václavka. Marek Vysloužil před bojovými sporty chodil na tanec, ale dnes to je Jan Václavek, kdo vedl. To určitě. Myslím si, že Jan Václavek hodně dobře zhodnotil, kde by mohl zvítězit. A zase musím uznat, že Penta Gym dělá svoji práci dobře, Dan Barták zem učí hezky, takže to dalo očekávat. Úspěšný návrat po 4 letech. Ale proti nelehkému soupeři určitě. To určitě, jak jsme říkali, ty ho znáš z amatérů. Vysloužil má za sebou i bronz mistrovství České republiky a další úspěchy. Dnes to bohužel nevyšlo. Ale na Real Nick Choke vítězí modrý roh Jan Václavek! Jan Václavek zlepšuje svou bilanci na 2 výhry bez jediné porážky. Po 4 letech se úspěšně vrátil do profesionální MMA.